Jdeme ve vesnice Skryje, který jsou známý svými nalezištěmi. Tady je hodně trilobitu a tak dál. Myslím si, že zrovna tady právě po té žlutý nebo červený, pak když se zahne, tak tam je nějaká stezka, taková trilobití. A jinak tady ve Skrýjích jsou Skrýská jezírka, to je nádherný místo. Já vám tady hodím záložku, protože já už jsem ty Skrýský jezírka natáčela. A to je teda moje srdcovka. Tam jděte, jestli to nemáte 300 kiláků, tak tam jděte. Cesta už začíná stoupat, ale tak zase budou výhledy ze zhora. Stezka nás zavedla dolů v Berounce. Tady je nádherný labutí hnízdo. Tamhle je někde kousek. Schovaný mezi stromama je labuťák a už na mě výhružně volal, ať se klidím. Tak jdeme radši projít. Tamhle už je týřo. Zase nahoru.